Vždycky jsem přemýšlela, jestli je možné, abych byla alespoň na malou chvíli naprosto bezstarostná. Nemusela nic řešit, nad ničím dymat. Postupem času jsem došla k závěru, že se většinou všichni okolo postarají o to, aby to možné nebylo. Nejdřív jsem dostala kopačky, hned na to přišel vyhazov ze školy a jako taková tečka nakonec i vyhazov z práce. Byla jsem naprosto na dně. Proklínala celý svět a nevěděla jsem, co dál se svým životem. Pak přišel ale zlom. Poznal jsem totiž, co to je pomsta. Díky tomu teď už vím, že je možné být naprosto bezstarostná. Pomohla jsem sobě a teď pomůžu i vám. Tato relaxační nahrávka vám zajistí naprostou svobodu. Všechny vaše problémy překonáte rychle, snadno a bezstarostně.